Přátelé, vítám vás v pokračování videa o koupi baráku. Tady v tomto videu budeme jenom kecat a barák si ukážeme až v následujícím videu. Já, jak jsem točil video o té koupi baráku, tak jsem tam skončil někde u schvalování hypotéky. A takže jsem přemýšlel, jestli tohle video mám pojmenovat třeba hypotéka nebo tak něco. Ale to mi přijde Nějaký takový moc dospělácký, takže to pojmenuju asi nějak Něco můj nový house nebo tak něco A prostě si tady povykládáme to, co jsme si Nedořekli v předchozím videu plus ještě nějaký reakce Co jste mi psali vlastně do komentářů Jakože zareaguju na to, co vy jste mi psali do komentářů Ze všeho nejprve ale udělám to nebo takhle. vy jste mi tam často psali, že jste dokázali na základě různých informací, co já jsem vám tam dal, že jste dokázali dohledat, kde se ta nemovitost nachází. Já teda úplně jsem jako to nekryl až tak jako brutálně důkladně. Chtěl jsem jít spíš tím způsobem, že prostě vám řeknu, jak to je. Nestojím o to, abyste kamkoliv za mnou chodili, prostě se na mě dívat nebo se za mnou fotit prostě ke mně, ke mně dom. Pokud mě potkáte někde na ulici nebo prostě někde, tak se se mnou klidně vyfoťte. Já jsem jako rád za to, jo? Jako, že mě to dělá víceméně radost, ale prostě nechci, aby za mnou někdo dolízal do baráku, to se mi prostě nelíbí takže uh, řekl jsem si, že spíš půjdu tou cestou, že vám to budu jako říkat, že vás budu tady v tomhle směru jako edukovat, že se to prostě nedělá než abych zatajoval uh, kde to je protože já jakožto osoba která prostě má živnost O, tak moje rodný číslo jde normálně jako dohledat na internetech a na základě mého rodného čísla vy si můžete vyžádat výpis prostě toho listu vlastnictví, nebo jak se to jmenuje, takže dokáže se, když se někdo jako snaží, tak dokáže dohledat, jaký nemovitosti mi patří, takže z tohohle důvodu jsem šel spíš tím směrem, jakože ne, že to budu skrývat, ale že vám budu v každém tom videu říkat, ne, nechoďte za mnou, prosím. O, já jsem teda... Se snažil, nebo takhle, nějaký ty věci, na základě kterých jste mě to dokázali dopátrat, tak já jsem se snažil nějak jako trošku vylepšit, aby to teda nebylo úplně až tak jednoduchý A nevím, jestli případně třeba to první video do budoucna smažu, kdyby to prostě byl nějaký problém. Nevím, budu se to snažit jako asi lídat nějak trošku víc, ale i přesto, pokud to jako. Pokud prostě to někdo zjistíte, tak tam prosím nechoďte. To je celý. O, takže o, v předchozím videu jsme skončili s tím, že ohledně schvalování hypotéky. Takže aby mě banka dala hypotéku, tak o, oni chtěli, aby ta zástavní nemovitost, kterou jsem vlastně ručil za tu hypotéku, aby... No, prostě přišel odhad, jo? Přišel odhad na tuhle nemovitost a pak přišel odhad na tu zástavní nemovitost. zástavní nemovitost odhadli prostě docela na dost peněz a chtěli, aby to na těch dost peněz bylo pojištěno. Oni to myslím nějak nadhodnocují z nějakých důvodů, už nevím, jak to tam jako by bylo, nebo podhodnocují, nebo nadhodnocují. No to je jedno, zkrátka. Prostě řekli docela dost peněz a chtěli, aby je to pojištěno na tu částku, co oni si jako řekli. Jenže to bylo pojištěné třeba dvojnásobně míň, jo? Uh, takže uh, jsem to řešil, jako aby se to teda pojistilo. Řešil jsem to uh, teda přes svého známého, který mi dělá tady tyhle věci. Uh, na Instagramu ho najdete jako Bořek Šedivý. Jo? Už hodně z vás jsem na ní posílal kontakt, že jste se mě ptali třeba, jak to dělám, že mám takhle levné pojistky na auta. Takže Bořek Šedivý na Instagramu dělá prostě všechny možné pojištění a umí to prostě jako levně. Uh, takže přes tohle jsem to řešil, bylo to tam zrovna tak blbě, že to vycházelo po výročí té smlouvy pojistné, tím pádem to jako nešlo vypovědět už nějak a Řešilo se to teda tak, že to třeba bylo pojištěné jako u Alianzu, takže se u toho Alianzu jako navýšila ta pojistná částka, protože bylo potřeba, ať je to prostě hned jako co nejrychleji, protože ta hypotéka vázla prakticky jenom na tom. Uh, druhá věc, kterou teda z té banky oni chtěli, tak oni chtěli vyjádření, že tady bude jako příjezdová cesta, protože vlastně moje je jakože toto. Tady je jakoby cesta a tady tahle to je jako soukromá. A běžně se sem jezdí jakoby tudma, nebo jako tudma, ale oni chtěli, ať tam je jako oficiální cesta, tak kdyby tady postavil plot, abych se sem jako dostal, že? Takže jsem šel na město řešit jako tady tu příjezdovou cestu, kdy teda se to řešilo na nějakým tom silničním oddělení, že Uh, prostě aby se ta cesta tady jako jestli ta cesta se tady může jako vůbec udělat, jo, jde o to, že se tady řeší třeba to, že tady je jakoby třicítka takže tím pádem nebude problém tady udělat jakoby ulicu, ale zase ty ulice nesmí být nějak blízko u sebe, takže jsme nakonec jako se do, dobrali k tomu, že ve výsledku já bych tady si mohl jenom udělat jakoby účelovku, vyústit tady jako na tuhle účelovku což jako není ani hlavní, to je jako toto už je účelovka takže bych vyústil zde a tím pádem už jako bych se normálně dopravil sem. Uh, takže oni mi jenom prostě sepsali nějaké potvrzení, že že jako za město nebudou mít problém uh, jako v těchto místech vybudování té cesty, jenom mi to prostě na papír, to já jsem doložil té bance a to jim jako stačilo. Uh, ve výsledku já to asi prostě do budoucna nikdy potřebovat nebudu, nebo případně, pokud jo, tak mám tam takový jakože napadl mě takový plán do budoucna, kdy jako tohle je prostě brutálně velká zahrada, ale je to jako v centru města a je to pozemek, uh, jak se to jmenuje, jakože prostě v územním plánu je to normálně jako zástavba vedený, jo, takže uh, mě napadlo, že bych tady mohl prostě udělat pak nějaký prostě to zastavět a buď že bych tady to použil prostě pro nějaký jako účelí, jako smysluplný, nebo případně, že bych tady mohl udělat, ono to tady je vlastně ve svahu, takže bych tady mohl udělat takovou jakoby garáž, která by byla jako dvoupatrová, že by tady byl kopec dolů, tady by se sjelo a zároveň by tady byla odbočka do té dvoupatrové garáže. Takže vlastně takhle by se tady zaparkovalo třeba nevím, čtyři auta, sjelo by se dolů a pod to by se zaparkovaly další čtyři auta, něco takového. Prostě jsem, mě napadlo, když jsem usínal jednoho dne, ale to je záležitost, kterou bych řešil třeba jakože za třeba 15 let, jo, to není jako teďka vůbec aktuální téma. No a každopádně uh, jsem domluvený, že můžu jezdit tudyma a šlo by tam asi pořešit i nějaký věcní břemeno snad, ale jakoby neřešil jsem to a podle toho, jak jsme se domluvali, tak to prostě řešit nebudem, že by to bylo zbytečné, že tady prostě tady tenhle orgán nemá problém, že tady budu prostě jezdit no, dále teda, dále teda jste mi říkali, proč jsem nešel rovnou za tím majitelem. Jo? proč jsem vůbec šel za tou realitkou a ne rovnou za tím majitelem. Problém byl ten, že já jsem tomu nepřikládal zas až takovou jakoby váhu. Jo? mně se to brutálně líbilo, že něco takového jako bych našel, Prostě v centru toho města, ale mně se to líbilo až po tom, co jsem to viděl. Já, když jsem, já jsem se na to byl podívat ne proto, že jsem jako to chtěl koupit, ale protože tam byly ty fotky tak strašně špatné, že jsem to vůbec nechápal, jak to jako je z těch fotek. Takže to byl ten důvod, proč jsem se já na to šel jako kouknout a nepřikládal jsem tomu tak úplnou váhu, že to prostě jdu koupit. Jo, kdybych to podle fotek viděl, jakože to je prostě dobrý. Tak bych to asi řešil důkladně. Řešil bych to tak, že bych prostě řekl. Ať tu realitku zavolá nějaký jakoby můj kámoš. Třeba aby tam vůbec nefigurovalo moje jméno. Ale. No, takže bych to řešil takhle. Ale existují lepší způsoby, jak to vyřešit. Já jsem teda prostě. Potom už, co jsem tam byl, nebo potom, co jsem měl domluvenou tu schůzku, já jsem teda předtím nevěděl, kde to přesně je, tím pádem já jsem potřeboval napsat té realice, aby mi řekli, kde to je, a myslím, že to tak nějak bylo, no. A potom teda, když už jsem byl na místě, když jsem měl domluvenou schůzku, tak jsem si říkal, že nějak zjistím, jak získat kontakt jako na toho majitele, že zjistím jeho jméno, a, nebo že, no ano, že zjistím, jak získat kontakt na toho majitele. Uh, přišel jsem na místo a jakože už jsem nějak, já jsem si teda myslel, že se s tím majitelem podaří mi nějak skontaktovat, jakože prostě jak tam budeme, tak řeknu, no, dal by se na sebe číslo nebo něco takového, ale ve výsledku to nebylo potřeba, protože jsem jako zjistil, jak na něj získat kontakt podle toho, jako když jsem ho viděl a potom teda Uh, jo, takže jsem zjistil, tak na získal kontakt a pak jsem teda ten kontakt získal. Uh, každopádně stejně mi to bylo k ničemu, protože už jsem byl na té prohlídce a nešlo to použít, to už jsem vám vlastně v předchozím videu říkal. Uh, vy jste mi teda říkali, proč jsem nekontaktoval přímo majitele na základě uh, toho, toho katastru. No a já prostě jsem si myslel, že v katastru máte napsaný jenom jako jméno, komu to patří. Což je pravda, že tam máte napsané jenom jméno, komu to patří. Ale, a to je věc, kterou já jsem nevěděl, a kterou vám teďka tady teda prozrazuju, pokud vy jste to nevěděli, vy, pokud chcete něco koupit, něco, co prodává Realitka, tak vy se tady podíváte, kde to je, kliknete si do katastru, kliknete si uh, jako na tu parcelu, tam uvidíte jenom jméno, ale když potom kliknete na list vlastnictví a necháte si přímo ten list vlastnictví vět, tak tam máte jméno i trvalou adresu toho dotyčného. Takže pak se můžete zbalit a jedna trvalou adresu toho dotyčného. Každopádně tady by v tomhle případě by to bylo ještě jednodušší, protože ten dotyčný vlastnil parcely vedle, z čehož šlo usoudit, že tam pravděpodobně bydlí a stačilo zajít jakoby tam. Ale jak říkám, nepřikládal jsem tomu takovou váhu, takže uh, jsem to promrhal ty peníze za tu za tu e, provizi té realice. Každopádně je to docela sporné, jestli jsem to promrhal nebo ne, protože oni to prodávali za 2,250 a já jsem jako řekl, že to beru za 2. A těžko říct, jestli jako kdybych přišel za tím majitelem, který z toho měl dostat prostě třeba 200 a řekl bych, hele, za 2 to od vás koupím, jo, takže bez realitky, takže nemyslím si, že by to jako klaplo, takže ve výsledku Uh, to není asi až tak hrozný, jak by se jako by mohlo zdát, že jsem dal 150 tisíc té jako realice. Nebo já, já jsem mi to vlastně nedal, to jako byla provize z toho, z toho, uh, z toho co měl dostat jako ten majitel. Takže oni se dohodli z toho, že dostanou těch 150, 000, on dostane od nějaký ty peníze mín, co já jsem jako chtěl to slevit. Uh, když jsme teda u těch provizí, tak ještě si hlídejte, to jsem teda někde jako četl na internetech, jestli jako vy tam něco podepíšete a jestli, ty pro, jestli tu provizi jako nemáte platit třeba ještě navíc. Jo? jestli třeba tam bude 150 provize a že má platit jako nějakou provizi té realice ten, co to prodává a že si pak jako zkásnou i toho, co to kupuje. Takže na to si taky jako dejte pozor, na to jsem se taky já třeba ptal těch M realitáků, jestli teda konečná cena pro mě bude ty dva miliony, anebo já si budu platit nějakou provizu, takže to si pro jistotu pohlídejte. O... Dále, teda ještě, když jsme u těch emiráliťáků, tak jsem vlastně vám chtěl zmínit, že se mi stala taková vtipná věc, že o... vlastně oni furt ty emiráliťáci chtěli, ať jako za nima jezdím jakože do Olomouce, jakože do krajského města, jo, protože tam mají nějakou tu pobočku a já furt jakože, no já tam nemám cestu do Olomouce a jakože jsem chtěl, ať přijedou oni za mnou. A já jsem tam fakt jako, ne, jako, fakt tam nemývám cestu do Olomouce. Ale prostě zrovna ten den, kdy oni nějak za mnou měli přijet prostě do, ke mně, tak jsem zrovna ten den jel do Olomouce. A, a přitom jsem jim řekl, že tam nepojedu a najednou prostě jsem měl cestu. A teď jsem valil po dálnici, vyjela mi tam úplně nějaký auto, jak jsem trobil, nadávali jsem, co to je za krtény. A a byly to prostě nějaký dvě ženský. ty Teď jsme přijeli dom a oni přijeli třeba za 15 minut. já, já jsem jel, jel rychle, protože jsem spěchala tu schůzku, co jsem s nima měl jakoby doma. Že. Tak jsem valil rychle a pak oni třeba přijeli za 10 minut a viděli to auto, které jsme jeli a Teda takový auto na nás, na nás bylo na dálnici. Říkám, jo, tak to, to asi ne, to my jsme nejeli vůbec tam z toho směru. <laughs> jo, takže jsem vytroubil uh, lidi, uh, báby, s kterýma jsem potom jednal, no, chudery. No a potom teda ještě, když uh, jsme vlastně podepisovali všechny ty dokumenty, tak musím říct, že to bylo fakt brutálně moc papíru, jakože brutálně. Takže sice jo, já jsem dal jakoby 150 tisíc realitce, ale úplně si nedovedu představit, že bych to dělal jako bez ní, bez té realitky. Stejně bych musel prostě jít za nějakým právníkem, co by jako to řešil tady ty věci. A bereme v potaz, že v té provizi, sice 150 je totálně jako přestřel, jako jasně, brutálně, ale bylo v tom prostě ta úschova v té, no prostě ta úschova těch prachů, což kdybych šel za nějakým právníkem, tak prostě oni si berou brutality za tohle. Za takovou jako kravinku, jako je úschova třeba 20 000 nebo tak, jo. Dále v tom bylo prostě celkově smlouvy, sepsání těch smluv a tak, což prostě taky ty právníci, oni mají muster a jenom prostě to valijou a oni si za to vezmou třeba 50 tisíc. Já když jsem kupoval tu garáž, tak to se vlastně sepsalo ta kupní smlouva a právníkovi se dávalo třeba 7 nebo nějak tak, jako docela brutální pálky, takže bereme v potaz, že pokud v to, to, v těch 150 tisících všechno bylo, tak to není zas tak hrozný, jako by se mohlo zdát, jakože na první pohled. Uh, da, no, a prostě jak jsme sepisovali spoustu furt papírů a bylo to fakt jako brutálně. Ještě tím, že vlastně jsem přes tu realitku měl i ten úvěr, tak vlastně u té realitky tím pádem bylo těch papírů prostě strašně moc. Že to nebylo, že bych měl pa část papíru v bance a část papíru v realice. Ale měl jsem prostě všechno v té realice a přišlo mi to prostě celkem jako dost složitý, nebo jako zdálo se to tak nějak složitý a furt jsem tam hledal prostě něco, jestli tam není někde nějaký poděl nebo něco, ale pořád jsem se furt tak nějak v hlavě uklidňoval, že jako když se dívám třeba na výměnu manželek někdy, jo, a ty lidi taky bydlou prostě v barákách, takže jsem se pořád uklidňoval tím, že když ti bez zubí lidi z výměny manželek to dokážou taky, tak já to taky prostě dokážu. Takže Uh, je to prostě běžná věc lidi to běžně dělají a já si nepovažuji za člověka, který je úplně blbej, takže proč bych to prostě nezvládl taky jsem si vždycky říkal, no, no pak teda ještě uh, jsem chtěl říct, že vlastně všichni, jako co to viděli, jako by moji známí nebo kámoši tak říkali, že jako to je blbý, ať to neberu, že to je ruina a tak jo. ale potom zase, když se nám přivedl zedníka a prostě celkově lidi, co jako byli z oboru tak ti to všichni zase strašně vychvalovali. No, nejvíc to vychvalovala paní z realitky. Z něho samozřejmě ale graci. Každopádně, když jsem tam přišel pak se statikem, tak ten mi řekl, že takhle dobrou stodolu ještě neviděl. No, že to vlastně tady, tahle budova je jakoby, jako bývala stodola, ale je to cihlový, že takovou ještě jako neviděl. Pak když to viděl jako architekt, tak já jsem mu řekl, že bych tam prostě Jo, to vám vlastně ještě taky řeknu. No prostě jsem řekl, že bych tam chtěl třeba do budouce mít tři byty a on, že bych tam udělal i víc. Což si jako povíme zase příště. Nebo příště. Já vám to můžu říct vlastně i teďka, takže co s tím zamýšlím, jak to bude. Že vlastně jsem zmínil, že tam chci mít byty, dílnu, toto, kraviny a ještě parkovat vraky a kanceláře. Takže tady se podíváme, jak ta budůvka jako je. Jo? Takže tady je dvorek, tady je budova. Tady je druhá budova. Tady je zahrada. Takže já bych teď chtěl, aby tady v tomhle spodním patře byla dílna. V patře nad tím, aby byly byty, ale ty byty tam prostě nebudou třeba za pět let, třeba jako za patnáct. Mě jde o to, abych jako že to mám v centru proto, abych do budoucna, až prostě nebudu vědět co s prachama, to mohl vrážet do toho a tím pádem bych tam mohl postupně dělat byty a tím pádem bych ty byty pak mohl pronajímat a ve čtyřiceti můžu jít do důchodu a nemusím pracovat. A, takže, spodní patro dílna, první patro byty. Jeden byt takhle, druhý byt takhle, třetí byt takhle a takhle by byly jako schody. Uh, první si ten byt chci udělat pro sebe dočasně, než si prostě postavím někde barák a pak bych ten byt pronajímal a mezi tím stavil druhý byt a pak třeba třetí byt. Uh, chtěl bych tady, aby v tomto zase horním patře bylo, byly takhle kanceláře. No a jde o to, že vlastně já jsem řekl, že bych tady chtěl mít jakoby tři byty, jakože takhle jeden, druhý a jako třetí, jsem původně říkal. A architekt mi říkal, že to by byly strašně velké byty, že by to udělal jako těch bytů víc tam. Jenže pokud máte více tři byty, tak, by, tak už to není jakoby rodinný dům, ale nějaký bytový dům. A jsou tam určitý náležitosti, že musíte prostě třeba mít nějaký větší odlučnění, nějaký protipožární ty stěny a takovéhle věci. Takže to jsem já vůbec nechtěl řešit tímhle způsobem. Tak jsem si řekl, že když je to v centru města, že by nebylo špatný, teda do budoucna, samozřejmě do budoucna za těch třeba 10-15 let, mít jakože takhle teda ty by ty tři v tomhle, v tomhle, objektu a tady pak udělat třeba nějaký tři kanceláře. Řekněme, no ono to je ještě takový složitější, protože jedna kancelář by jako mohla být ve spodním patře tady tohodle. Ale jo, že prostě by tam byly tím pádem tři bytové jednotky a zbytek místa, co by zbylo, by byly kanceláře. Vy se mě teda ptáte, jak, jak se to tam může všechno a tak? A jak tam můžou být vlastně kanceláře, když tam budu parkovat vraky? Takže jde o to, že já jsem hledal právě něco v centru města, tak, aby to bylo něco se dvorem, kde do toho dvora můžu ty vraky schovat. Takže tady je takhle dvůr, kde můžu takhle zaparkovat vráčky, dál do budoucna a dále můžu zaparkovat vráčky i do této nemovitosti směrem zde. Tady jsou jakoby garáže, takže tady můžu zaparkovat vráčky, tady můžu zaparkovat vráčky, není nic vidět, a dále tady auto na zvedáku, tady tři auta vedle sebe, a ještě dvě auta takhle, a podval třeba, jo, takže ono se to tam jako dá krásně takhle všechno vměstnat, aniž by uh, kdokoliv na to viděl, Jo, protože tady třeba když budou ty kanceláře s oknama do budoucna na, tak může být na tuhle stranu a sem ani jako neuvidíjou a když budou ty byty, tak zase můžou být okna tady, jo, sice ano jedno okno může být jako zde a z jednoho toho bytu by na to třeba vidět jít mohlo, ale to je jako tak asi jako jediný, jakože jediný problémek. Tady je teda krásná zahrada, nebo do budoucna bude teda krásná zahrada, která by měla jako být tak, aby tady žádný bordel nebyl. A proto jsem říkal, že za těch třeba 20 let tady můžu udělat takhle nějakou tu dvojpatrovou garáž, zároveň s tím sjezdem, kde můžu ještě parkovat ty auta schovaně. Jo, ale to je jenom jako, že vemte si, teď jsem tady jako ukázal parkování pro tady 30 aut, řekněme třeba, jo, což do budoucna rozhodně mít, jako nechci, absolutně nestojím o to, mít tolik aut. Ale jenom jako, jak jste mi říkali, že to nejde, tak jenom chci říct, jako, nebo poukázat na to, že to jako jde. Dále jsme si teda ještě říkali, že v tom městě chybí vlastně, no, že v tom městě chybí bordel a ještě, že v tom městě chybí noční klub, jakože diskotéka tak právě jsem si říkal, jestli to nemám to, ještě tady dostavit něco udělat tady diskotéku a zároveň ještě třeba tady bordel udělat ještě v hornějším patře, protože na to možná vyjde třeba na, na, tři ty patra. A pak vlastně ještě v té části, test, jako, co je 100 dola, tak o, tam zase jsem si říkal, že bych tam mohl ještě pořádat svatby. Jo. Takže právě přemýšlím, jako, který účel tomu udělat dřív. Ale Vypadá to, že asi se bude držet prostě jenom toho prvního účelu. Tím pádem jakože o... dolní patro, trošku tady kancelář, dílna se zvedákem, tady parkování dole na moje auta a případně nějaký bordílek, tady parkování aut. Přesuneme se do prvního patra, jeden byt, druhý byt, třetí byt, kanceláře a nad tím ještě patro nějaká půdička se kladem a poloos na bavoráky například. Takže tak, to je můj jakoby, záměr a uh, ten si ukážeme, jako, nebo celkově ten barák si ukážeme, až budeme na místě a to bude teda další video, kde si to jakože, ukážeme a možná z toho to jakoby pochopíte, nebo třeba mi budete trošku víc důvěřovat, že to jako teoreticky možný je za xxx x, x let. No a pak teda ještě, jak jsem říkal, že mi všichni říkali, jako, že to je blbost, že to, že to jako nemám ráda tak, tak prostě oni mi řekli, no, to máš tady střecha, to máš půl milionu. A tak jsem si říkal, já to, to může stát půl milionu prostě. A teď jsem jako, že tak šel. Jo, protože vlastně tady je na téhle části je ondulín, který je jako by nic moc. A tak jsem šel na bazoš a teď jsem se tam podělal na nějaký prostě střešní pláty. A teď třeba nevím, že to stálo, nevím, třeba 200 korun ten jeden plát. Říkám, no tak proč nemůžu koupit tady ty pláty? A teď jsem to spočítal, že prostě třeba na tu střechu by to vycházelo třeba na 10 tisíc. Proč nemůžu za 10 tisíc koupit tyhle plechy a prostě je nabouchat na tu střechu, jakoby, a udělat tu střechu za 10 tisíc? A někdo mi na to řekl, jakože, hm, možná jo, Jo, no, takže jakoby jsem, tímhle zase chci říct to, že každý nemusí mít střechu za 400 tisíc. Že prostě tak jako Uh, někdo, když se dělá generální oprava motoru, tak ho to stojí 70 tisíc, tak mně generální oprava motoru nestojí 70 tisíc, ale stojí míň, protože to dokážu prostě vymyslet levněji a nemyslím si, že bude až takový rozdíl uh, levněji postupovat u baráku. No a což samozřejmě uvidíte do budoucna uh, v nějaký další videa. No, každopádně o, to je asi tak nějak všechno. Ještě teda vlastně, co se týče toho postupu, jak to probíhalo, tak oni vlastně to, ty, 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 ta realitka, Ona ty prachy, co já jsem teda pak dostal z té hypotéky, já jsem to poslal na ten jako zástavní účet, nebo jak se to jmenuje? Asi jo, něco takového. A oni pak podají žádost na převod jako na katastru a teďka vlastně oni, když mají ty prachy na tom zástavním účtu, tak oni je můžou dát na nějaký spořící účet a mají z toho jako úroky. Jo, takže oni třeba, když tam mají ty 2 miliony a mají je tam měsíc, tak z toho dostanou třeba, třeba nevím, 10 tisíc nebo 5, tisíc třeba. Možná víc, třeba 10 tisíc co dostanou za úroky. A proto oni jakoby mají zájem na tom, aby to trvalo co nejdíl, takže ono to trvá třeba těch 21 dní nebo, nebo třeba 30 Oni na to třeba mají na úřadě 30 dní a za 21 dní to jakoby nějak běžně dělají a snaží se to jakoby zdržovat. Já jsem tady teda řešil, nevím, jestli jsem určitě jsem to zmiňoval v tom předchozím videu, ohledně toho, že tam nejsou vlastně sítě inženýrský, jakože voda, odpady a elektrika a teda plyn, což plyn teda vůbec tam jako dělat nebudu, ale nejsou tam prostě ty, ta voda a ta elektrika, a když jsem teda si dával žádost na čest, tak oni mi řekli, že to připojit lze, ale že to nezačnou dělat, dokud to není jako přepsaný na mě. Takže já jsem jako potřeboval ať to co nejdřív, co nejrychleji je přepsaný, abych mohl začít řešit to s tím čezem. Takže jsem řešil uh, ten přepis na tom katastru, jakmile to bylo na tom katastru přepsaný, tak jsem hnedka řešil prostě na čezu, aby se pokračovalo v tom teda připojení. A oni mi řekli, že Chcou jako vidět projekt, že se tam jako bude bydlet v tom domě a na základě toho, že se v tom bude bydlet, oni mají jako záruku, že tam ta elektřina se bude spotřebovávat a tím pádem jako mě začnou teprve řešit jako to připojení, no, což je zrovna prostě takový jako blbý, že dokud nebudu mít projekt, dokud ho nebudu mít na městě a dokud to nebude jako tím městem nějak, nějakým způsobem schválený nebo prostě nějaký vyjádření od toho města, tak mě oni vůbec nezačnou řešit nějaký připojení. Což je docela problémek, protože teďka už máme tyho skoro červenec a pokud to bude někdy na podzim, tak myslím, že oni nebudou rozkopávat cestu na podzim. No, takže to bude dost asi problémek v tom smyslu, že ta elektrika bude až, až příští rok jakože z realistického pohledu to asi tak jako dopadne, no. Co se týče vody a, a kanalizace, tak ta by teoreticky mohla být dřív. Já jsem to teda chtěl řešit všechno jako najednou, protože ono to vede tady v té cestě, nebo takhle. Elektrika, jak to ono, jak ono to, jo, aha, tak já to říkám blbě. Takže odpady a voda vedou na cestě na, té, na, tomhle směru. To znamená, že vodohospodářská společnost to musí tu cestu rozkopat. Ale ČES elektrika vede na této straně. Tím pádem oni to rozkopávat nemusí. Takže vlastně pro mě je hlavně podstatný, aby byla ta voda a ta elektrika jako může být pozit, protože se bude muset rozkopávat ta cesta kvůli vodě. Ale já jsem chtěl, aby se to vedlo tady v tomhle pásu, všechno zároveň a říkal jsem si, že by prostě bylo fajn, aby to se rozkopalo jednou a položilo se to tam všecko jako na jednou. Což nepůjde, pokud ten čes bude takhle blbě zdržovat, že jo. Ale pokud teda ta vodohospodářská společnost to začne řešit, tak jakoby jako v nejhorším případě tím pádem se rozkope cesta, natáhne se voda a odpady, zadělá se to a potom s tím ČESem příští rok se tam zase natáhne, by ta elektrika rozkope se to jako znovu. Uh, musel, musel jsem teda jako... Uh, nebo takhle, jsou tam nějaký ochranný pásma, že třeba položíte kabel a 40 cm dál, až můžete položit jako odpad nebo vodu třeba. Jo? Protože když by pak kopete, tak ab, nebo když třeba ten čes se chce dostat k tomu svýmu káblu, tak aby mohl kopat a nepřekopal mezi tím jako tu vodu. Takže proto jsou tam nějaké rozměry od sebe, takže jsem jako... Uh, té vodohospodářské společnosti říkal, že v tom stejném pásu se potáhne ještě elektrika, ať to prostě nedají třeba nějak jako vedle sebe, že tam už nepůjde dát něco dalšího, ať to prostě posílou na kraj a nechají tam ještě místo na tu elektřinu a, a tak, no. takže takhle jsem to předběžně s nima nějak řešil, je to teďka v řešení a uvidím, jak to bude probíhat a potom vám samozřejmě natočím nějaký další video, kde to trošku rozoberem, takže v příštím videu si konečně ukážeme tu nemovitou jak to vypadá, a uděláme si nějakou house tour.